Ahoj u dalšího videa. Já už tyhle tunely mám konečně hotový. Takže teď půjdu na ten další projekt. A bylo to docela pracný, teď to bude ještě horší. Ale dalo se to, protože materiál byl, takže jsem nemusel vůbec těžit. Zdělal jsem asi 4 krabice. Takže, ale stonu je vždycky dostatek. Takže v pohodě. Tak. A teď se tady snažím vysušit tenhle ten... Tady tu blbost, ježiš, to zase bude, ty vole, tady to bude pěkný jako no. Nejdřív udělám vnitřek a pak tady venku, no já to jenom vytěžím. Já zbourám jenom ten chrám, protože toho z toho materiálu bude dost. Takže farmu asi fakt dělat nebudu, já jsem se mohl říct žebřík, jo. No. No to jsem zapomněl zase, klasika. Já už jsem tady něco málo udělal. Takže teď konu vlastně, kudy dolů ty vole, jo vlastně tudy. Jo, je to docela prdel, no, jako. Tohle to, ty vole. Ne, nech mě bejt. No. Teďka vlastně vůbec nikdy jsem skončil, a on to je v podstatě jedno. No, ty vole, tady ta velká místnost, to bude prdel, jako, no, ty vole. Tady to je hotový vlastně. Ups. No, možná to vypadá, že když si to rozkupu takhle jenom vevnitř. Všechny ty zdi a tohle. Že možná, že mi to bude stačit. Protože já toho zase nebudu potřebovat tolik. Tak já uvidím, no, ještě já si tam půjdu. Já ani nevím, kolik toho mám u sebe. No, docela dost. Takže to vypadá, že to asi klasicky dělat nebudu, že to budu vysušovat celý, že to asi udělám jenom tady ten vnitřek. Protože jako do budoucna to asi určitě udělám, že to celý, že bych to celý vytvořil, jo, ale zatím já už chci udělat tu hlavní halu, nebo tu místnost velikou, už chci mít hotovou, já furt na ní koukám, jak je vošklivá, furt tam chodím a po ní mi to strašně sere, takže už, aby to bylo hotové, aby to nějak vypadalo. Tak teďka zase... Jabučky, nevím, co tohle, ale... ty vole. Tohle je strašná pičovina, ale... Ty krávo, jsem docela hodně klesnul, tady. Natáčím zase taký pičoviny, já to asi vypnu. A teď on stejně nebude nic vidět. Ups. Jo, asi to uděláme takhle, že... Vejda. Teď jsem kde? Já vůbec nevím, kde jsem. Strašný bludiště, fakt. Ale mohli udělat do každého biomu nějaký chrám. On je vlastně do... Od, to vlastně tohle. Na poušti pak je pralesní. To mohli udělat do každého. Já jim to asi navrhnu. No tak. Ježíš, tady toho je nějak moc. Do prdele. Jo, tady ještě to celý? Ne, není. Tady ještě. Jestli tam hodím perlu asi. Jo, to mi moc nepomohlo teda. Krucina. Jo, udělám to takhle. Nejdřív. To bude stačit, já si půjdu kruci. Teď to vůbec nefunguje. To tady sázím a furt ta voda tady všude je, pane bože. No, ty kráho, to vypadá pěkně teda jako. No tak, do piči, no. Nahoru dělej ty vole, to jak se.
kolik mám? Ještě 4. To nic moc, teda. No, skončili jsme. Zvej osvítím, protože to je hustý teda jako no. No, ty pičo. No. No, vypadá fakt pěkně tohle. Takže teď tě zase rozkopat. Já takhle furt dokola. Bych potřeboval jich víc aspoň, tyjo. Ne, já to venku asi dělat nebudu, to bude nadlouho, z toho se posedu, tyjo. To fakt nemá smysl. Jako když tak do budoucna určitě, ale teďka asi ne. Protože ty vole. Ne, mě to bude fakt stačit, já to potřebuju jenom. Já jsem si vlastně to. Jsem vlastně říkal. Že já vlastně teďkon až. Že budu teďkon potřebovat, nebo potřebovat, že budu dělat. Tohle a potom. Třebu si natěžit co nejvíc surovin, takže. Takže teďkon asi stavět nebudu nic. Teda až udělám tenhle ten strop, chci udělat tenhle strop, nebo strop, v té místnosti, v té hlavní chci udělat ten strop z tohle prismarínu, to dodělat. No a tam budu mít další stone vlastně, takže v pohodě. A potřebuji, budu těžit teďka, potřebuji materiál všeho. Takže vlastně nevím ani co budu pokračovat, jo vlastně pak bych mohl zadělat tu ender farmu. To bude asi další cíl a potom, já teďka vůbec nic nenapadá, co mám rozdělanýho, nebo co bych potřeboval nutně, nebo co bych chtěl, no vlastně chtěl by to všechno, ale jo vlastně farmy, farmy taky. Takže ale já, mě teďka vlastně bavilo těžit zase. Doufám, že mě to už neumrzelo, takže půjdu těžit asi. A mě v tom, já to pak musím natočit, i na to se těším úplně. Protože já když jsem dělal ty tunely, tak já to mám ve výšce nějakých asi 112 mám dojem, že to nemám tak vysoko a vždycky jsem to rozkopal a pode mnou díra. A když mám ty křídla na sobě, tak úplně hej ty to jsem měl natočit, to byla celá sranda jako. Tak jsem prostě kopal vždycky, že jsem si krumpáč, takhle jsem šel a kopal jsem a potom, když najednou byla před mnou díra, tak jsem prostě se proletěl, hej, to bylo super úplně. A hlavně, to mě to strašně bavilo, no, jako těžit pak ještě ten kvorc s těma křídlama, hej, ještě ty enderperly se dostaneš úplně všude, takže to byla jako paráda. Jaj, to se možná mohl natočit, no to je jedno. Mě to vlastně napadlo až potom, když jsem měl hotový. Ale to nevadí. Já to určitě to natočím ještě, ne jakoby. Já tady ještě jeden mám, jo. To je zmrt. No, tak tam, s těma 6 kouskama to nemá smysl chodit. Takže já to určitě, no, nenatočím to, nebo natočím to, ale v tom smyslu, jako, no prostě logicky jsem šel a prostě jsem kopal a jenom před mnou díra, ty vole, a já padám dolů, říkám do píči. Tak poprvé jsem se zabil, protože jsem si křídla ještě nevzal, pak mě to napadlo, hej, ty vole, a to bylo super, pak ještě tam byli gasti asi 3. Ty vole, tak jsem k ním vždycky přiletěl, pak jsem ho tam rozsekal, hej, to bylo super. Takže jako paráda, no jenom mě mrzí, že jsem to nenatočil, ale to nevadí. Tak já to zkusím natočit někdy příště, takže až zase, ne lampy ne, já nemám silk touch. Takže to bude určitě sranda zase. Tak já teďko nevím, já si to asi půjdu odníst a budeme pokračovat, no. Tak ještě potřebuju asi stack a půl, to odhaduju. Možná jenom stack. A budu to mít hotový. Takže já si teď konu ještě něco natěžit. A pak vlastně budu jenom těžit, no. Takže jako paráda, no. Ale to, co jsem hlavně chtěl, je ukázat, jak jsem v tom nedru těžil ty tunely, nebo utěžil, jak jsem kopal v těch tunelech, jo. Takže já jsem prostě takhle šel a kopal. A pak jsem najednou spadnul dolů, tak jsem rychle zmáčknul mezerník a už jsem letěl. Jo, a takhle, jo, ale tady to bylo nic moc, protože
Tady to je nízko, jo, ale prostě takhle, jo, takže jako prostě sranda. Takže na to se těším, hej. To je super. Teďkon, no, to je na kvort, budu se těšit. To je mě nikdy právě ne, nejmíň mě, nebo ne, nejvíc mě nebavilo těžit ten kvort, protože to je dostupný, je to prostě jako v tom nedru jako to těžit ten kvort je docela blbý, mě to nebavilo, ale teďkon s těma křídlami mě to právě bavilo jak svině. Já jsem si právě natěžil toho spoustu. Takže tohle vlastně, no, ty ze z toho stolu bude mít hodně, takže pohoda. Protože já jsem tady měl asi čtyři krabice. Ne, vlastně čtyři ne. Tady byly tři krabice. Ne, čtyři krabice toho cobblestoneu, to jsem všechno spálil. A potom ještě čtyři krabice stoneu, takže nejenom čtyři. No a ještě to nemám vlastně hotový, takže paráda. No. Tady toho už taky moc není. Stone tady ještě nějaký je. A no, cobblestone taky, no. Takže jako je jako dobrý, no. Jo, a stavěl jsem to úplně k ničemu, protože to vůbec nepoužívám. Teď mám na mysli tu automatizaci, jak já to hodím sem do té krabice a ono se to samo rozstřídí. Já to vůbec nepoužívám, což je docela blbý, když jsem si s tím dal takovou práci. Toho železa, jaj, já teď nějaký železo ještě mám, jo, ale prostě ty krávo, jako stavěl jsem to docela k ničemu, no. Takže jako, ne, já to budu muset používat, když už to mám, když to funguje, nebo teda doufám, že to ještě funguje a postavil jsem to. Takže já to tady ještě budu muset upravit, protože tady toho je zbytečně moc, jo, krabici na tyhle ty sponge, to je zbytečný celá, na co, když mám jenom jeden sták, ani ne. Jo, takže tady taky. No, tohle tady prismarin, tohle jo, to sedí. Ale ten dark, to je zbytečný, to bych spojil s těma dle světlama. Jo, takže tady budu ještě muset trochu proházet asi. Jinak všecko, no a tohle mi jaký přijde ten endstone. No, prostě, že to je taky zbytečný, že to asi spojím do jedné krabice. Tady máme co, no, co s tím nedrek, no toho mám tři prdele, jo. Vůbec nevím, co s tím, jo. A to ještě nemám ty tunely hotový, to dělám ten nejdelší na tu mesu, já to asi. Já to tam asi udělám trošku jinak. Já to tam rozkopu a dám tam asi led nebo jenom koleje, když ty vole zase koleje tam dávat. Ne, že bych neměl, ale já tam dám asi led, protože ty koleje nejsou nejrychlejší. Tak já nevím, jak to udělat, jestli tam natáhat koleje. Že ty koleje taky právě žerou hodně železa, to je úplně na hovno, no. Proč se to vždycky z začátku tak seká, to nějak se. No, takže jako. Nevím, protože ty koleje nejsou nejrychlejší, ale já jsem je dělal, to bylo za prostě ta myšlenka, že udělám metro. Tak jinak bych to, že já stavím železnici právě skoro všude, protože to je super, ale mohlo by být rychlejší. Když ono zas ten led. No já zkusím udělat led, já furt dělám jenom železnici, ty jo. To jsem vlastně nikdy nedělal, to bych mohl udělat, no. Že do té mesi, ty jo, to je v normálním světě asi přes 30 tisíc. Přes 20 tisíc, přes 20 určitě, přes 20 tisíc bloků, jo. Takže jako i v tom nedru, to je dálka prostě. Jo, počkej, já tady vlastně ne, tam mám jenom sklo, no. Já nevím, já to asi dělat nebudu. Ne, jako, no uvidím, kolik toho materiálu budu mít, protože když se mě zaplní v obě bedny, tak to zničím jenom vevnitř, takže asi to když tak kopat nebudu, nevím ještě, no. Uvidíme. No, to já si myslím, že to asi kopat nebudu zvenku. Že to sklo jsem tam dával úplně k ničemu, protože tady toho je docela dost. Nevím, čekaj, to těžím slab, to těžím úplně zbytečně. No a to asi, to rozkupu jenom vevnitř a já jsem vlastně tu farmu, no vlastně farmu ne, ale jo, že jsem to mohl rozkopat a nechat takhle vevnitř úplně místo. No ale k čemu, že oni se tady spawnovat nebudou, protože oni se spawnou ve vodě. Takže to je docela k ničemu.
Nevím, jak to udělat. Zase sem dávat vodu, no ty krávo, že jsem tak, no to asi těžko. To nevím, no, já jako asi to rozkopu, no uvidím podle toho, kolik toho budu mít, když budu mít obě plný krabice, tak to asi bude stačit. Takže, ale ono toho materiálu je hodně. Uvidíme, no, jak to vyjde, no. No. Vypadá to daleko líp. Takže tady doděláme to poslední a... Ale tady to mně přijde takový divný, tohleto. Tady jak je to vykousnutý... Já nevím, mně se tohleto nelíbí. Tady to je úplně boží. Tohle to je super, to vypadá dobře. Akorát, že když já tohleto tady nemůžu zrušit, to je jako, že to pokračuje. Takže, nevím, tady to mně přijde takový divný. Buď to si na to budu muset zvyknout, anebo to třeba vykousnout víc. Já nevím, tohle je takový zvláštní. Protože tady to pak by tady zase nevycházelo, vypadalo by to blbě a nevím co s tím, jo. Přijde mě to takový divný, no, prostě. Nebo já nevím, já to asi nechám, no, nechám to zatím každopádně, třeba mě něco napadne, ale nevím, no, jako, no, mohlo by být hůř. Takže, já jsem si toho vzal trošku víc teda. A nechtěl jsem chodit dvakrát. No a já to vidím to tak, že ten chrám asi, no rozkopu ho celý, ale jenom vevnitř asi, že venku, protože toho materiálu tam je dost, jako, takže to já si zaplním krabici, že to tady není, ty vole. Tak to, takže, když se mě bude chtít a nebudu mít co dělat, což asi nehrozí, protože tady se dá vždycky co dělat. Takže... Kluci, no. Už já nevyužívám tu druhou ruku. Tak je ta lepší. No teď on možná už tam rozkopaný, takže mě to je docela k ničemu. No prdel. Se tady mohl udělat nějakou atrakci taky, tyjo. Může tohle skákání, to mě úplně baví. A zas, skočíme tam, neskočíme. Ty krávo, takový parkour tady, vole. Prdel, ty jo. Mrtě. Zas, ty vole, tohle je boží. Tak, ty to je hotový. A dnes se tě těším, co vám zase chci ukázat. Taková pičelina, jo, ale... Počkej, já jsem chodil vlastně šel odsaď. Ty vole, to je úplně masakr. Tak to jsem právě nechtěl, ale krucina. Ale není to poprvé, co padám dolů. Ani naposled. Do píči, vole. Skurvený tlačítka, vole. Ty krávo. Hlavně, že mám křídla, vole. Vůbec se nepoužívám. Jsem to zapomněl, bylo to moc rychlý na mě. Nestihl jsem to zmáčknout. Proč to zase kope? Jo, to je čtyřka, aha. Ale to... No, tak no, tak teď jsem si to posral, ale tam nedoletím ani do píči, vole. No. Takhle. Tady mohl nechat, vole. Já vlastně neukážu, protože to bych musel to... To už nepotřebuju. Ne, prostě to je prostě no ty křídla prostě, to je mazec, jako já z toho nemůžu furt. Já když se rozeběhnu, no to je prostě prdel, hej, já to... Dobře. Co ta kostka tady? Co jí děláš do píči? A skočíme na ní. No, to je prostě masakr, tyhle, ty křídla a Andrew... Ježiš, já jsem mohl se zase proletět do píči. No, skočil dolů, ty vole, já se jí zabiju ještě. Ještě ty křídla. A enderpearly prostě to jsou největší, nejlepší věc tady v tom. To je docela konkuruje redstoneu, tyjo. Protože ty krávo, to je mazec. Já vlastně si můžem proletět tady, ale já to budu muset rozkopat. No to se nedám. Musím tam nechat aspoň jednu. Já nevím kolik. Takhle.
Ty zase Ender Pearl, doufám, že se trefím. Ja, super. Stihnu to rozkopat a ještě se proletět. Jo, hoho. Jo, mohle to být lepší. Já, jinak já budu muset si někam tyhle udělat si nějakou horu tady najít. Myslím, že na savaně tam, jak tam jsou ty velké hory, tak tam to je úplně boží. Myslím, že tady nějaký mám, nejsem si teď jistý, tyjo, ale prostě to lítání, to je prostě prdel, tyjo. Teď to zrovna nejde jako schválně, ale když to chci ukázat. No nic, tohle máme hotový. A teď kromě no píči, já už neumím ani mluvit. Teď mě čeká kopání, kopání a kopání, ale já se na to těším. Protože zase mě to chytlo, ne že mě to nebavilo vůbec, ale tak nějak mě to, ne že trošku uvadlo, to hraní trošku mě to, ne že nebavilo úplně, ale neměl jsem takovou radost z toho, ale teď ze zdi křídla úplně v tom, jak jsem dělal ty tunely, prostě mě to úplně nakoplo zase, takže paráda. Takže se těšíme, že zase budu kopat a kopat a těžit prostě furt. Takže teď si udělám veliký zásoby a první věc, co asi udělám, mám tady farmy, to bych potřeboval, a tuhle halu. Já už chci tuhle halu mít hotovou konečně, sice teda nevím jak. Tady vlastně stačí jenom podlaha udělat, jenom podlaha by stačila. Krucina, co se z toho kouslo, ne? A to a... No jenom podlahu potřebuji udělat. Takže, ale já se s tím budu strašně srát, potřebuji to osvětlit, takže tady zase budu muset dát asi... No, potřebuji, nemám melouny žádný. Já bych tam mohl dát tyhle lampy, ale zase... Jak se ty lampy jmenují, uskudvený, nevím teďka. Tak potřebuji to osvětlit tady, takže tady budu asi používat tyhle ty mrtky. A tak no. Takže takhle. Ale jo, vypadá to dobře. Já si myslím, že to je určitě lepší, než kdyby to bylo ze stone. Možná ještě jsem mohl udělat tenhle ten jeden rantl, ale to asi... Ne, to by vlastně nevycházelo a to by pak musel udělat i tohle. A to by bylo blbý. Ne, ne, ne. Necháme to... A jo, tady to bych skudul úplně. Ne, ne, ne. Necháme to takhle. A nic, no. Máme to hotový, takže... Takže zase příště. Tak ahoj.